čau lidi, já jsem Vitovka, vás zdravím dalšího videa a dneska to bude LPS tábor, takže si užijte video. Čusky! Tak jo, to je pěkný tábor. Nádherný, jaký nádherný. Jo, co zase jsme přijeli, tak co budeme dělat? Já nevím. Protože ty děti svačejí, mají už vyboleno, tak bych jim asi řekla, ať jdou svačejí a dáme si strast na louce. Jo, to bude dobrý. Super. Tak jo. Tak já rozhodím říct nějakým věcem. Dobře. Den, co byste chtěla? Já bych chtěla to, že za 4 hodiny je sraz na louce. Dobře. Super. Tak jo. Teď je druhý. Ježišmarja. Já jdu sem. Nahoru. Tak jo. Teď je holky. A. OK. Za 4 hodiny je sraz na louce. Jojo. Au. Kurník šupá. To je strašný taky pořád. Tak jo. Teď ještě poslední holky. Tak jo, holky a kluku. Za 4 hodiny je sraz na louce. Jojo. Tak jo. Super. Tak jo, je to super. Čím jsem to řekla? Tak jo. Au. Já se asi půjdu připravit teda tam. Jojo. Já taky. Já tam jdu taky. Tak jo, děti. Au. Jsme tu. Tak jo, seznámím vás s tímto táborem. Tento tábor nemá žádné jméno. Můžete mu říkat, jak chcete. Jako třeba výletní tábor, přírodní tábor a tak. Na tomhle táboře budeme poznávat přírodu, rostliny, různé živočichy, houby a tak. Budeme jezdit na výlety, chodit tady. Jo, takže budeme chodit tady vlastně po skalách, tady po těch kopcích. Budeme si chodit koupat do různých rybníků, nebo spíš asi ne. Budeme chodit k různým rybníkům, významným místům. Jo, bude to prostě takový. Ale já vím, že nám to chybí jedna napoukaná, nebo spíš tamhle v rohu, viď, mašličko. No tak já jsem jdu, no. Pořád otrava. Hele, mašličko, budeš mít napomenutí. To fakt nechci. Dobře, to je super. Jo? Takže, jo, takže takhle to bylo. Bude vám to vařit tady mašličku maminka, růženka. Normálně takhle můžete říkat, vaří opravdu výborně. Jo, jo, budete mít dobrá jídla. Jo? Co ještě super. Jo, a když tady budou volné dny, tak se to budete moc různě pobíhat. A tak. Taky budou různé soutěže. Jo? Jo, a kdyby jenom ta parta holek, které ve velkém pokoji tady už několikrát byly, takže kdybyste chtěli jít někam do lesu, tak si jich, tak někdy nějaký holce třeba řekněte, že jestli byste je někam nedoprovodili, protože to tady už moc dobře znají.
Jo, to jo. To je pravda. Vo volné dny se nás buď musíte zeptat, nebo holek, jestli byste nemohli jít do lesu někam, třeba, jo, takže je to super. Tady můžete různě chodit, jsme ve přírodě a je to tak prostě, no. Tak to jsme se seznámili s celým táborem. Teď si řekneme, co je slušné a co je neslušné. Když potkáme nějaké zvíře a mládě, tak si ho můžeme pohladit, ale nebereme ho. Za druhé, když mluví vedoucí, tak nemluví ostatní. Za třetí, nekřipčíme tady, vylekali bychom živočichy a různé zvířátka. Za páté, nechováme se divně a nikoho nešikanujeme a tak. To by bylo všechno. A uklidil, dali se všechny odpadky do koše. Jo! Tak jo, super. To je jedna věc. A druhá, pořádně se zabydlete, protože dneska bude první noc tady. Mělo by se vám ale spát dobře. Nic neříkám. Hm? Tak jo, už zase můžete jít do svých pokojů. Super. Super. Jo, počkat, ještě než odejdete, je večerka. Jo. Co to je? Proboha, ráno. Já fakt skoro nic nevidím. Ty vole, mně se zdá, že nějaká tma. To je strašný. No super. Jsem protáhla, ale moje řasy, to je strašný. Ale už se mi moc nelíbí, jak se skamrání s těma blbýma kutama, holkama. Dobře, já jsem na čerstvý vzduch, protože tam je mi fakt hnusně. Já jsem si tohle a jdeme si nějak vystylovat. Stíny. Zrcátko. L. A hřebínek. Dobře. Jo, už vypadám podle toho super. Jo. Když nějaký pořádný účes a tak. Tak jo, jdeme to uklidit. Jo, tady jsem to trochu rozpařila, super. Pokračování příště.